stejné, do toho ten balonek nafouknete a ani kdyby se vám někomu musíte přehnout na druhou stranu a pak přijdete zpátky, jo? Takže a je to na čas. Takže počkejte, jdete po jednom. Jo? Tak kdo začne první? Ok, tak se to nafoukni. Jeden. To můžeš. Oho. Tady, budete překoukávat dvíčku, každý z vás musí dopomnout až ke čtvrtému kolu. Tak to já vyfoukám to můžu. Tak to ta balonka nejde ty vody. Kamu musíš pořádně opět. Takže se nepředuje. A zver jednu indici. Thank you.
dobře mi to tam hloupí, no.